Takže, lovu lesu zdar, já vás po delší době, nebo zase zdravím z dalšího videa. Po dlouhé době nebo po nějaké delší čase jsem se dostal zase do lesa podívat se. Samozřejmě nic moc, žádný překvápku, je sobota, takže v lese spoustu lidí. No, ale přece jenom tady nahoře je celkem klid. Byl jsem se podívat, jak je bráno. Minulý týden jsem tady zasypával ječmen a oes. A tak se mě podařilo dokonce teďka našouhlat srnce, který bral ten ječmen. Byl celý ponořený tak do korítka, že si mě ani nevšimnul. Nebyl to teda nějak silný kus, nějaký vidláček. Takže uvidíme, co bude, až vytluče. No a tak dneska jsem se, jako říkám, budu se podívat, vyvenčit se tak trochu do lesa a spojím to s takovou večerní čekanou, tak uvidím, třeba dojde nějaký lišáček nebo nějaký prasátko. Tak to se uvidí. Samozřejmě prasátka teďka moc nechodí, protože v lese není moc klidu, takže převážně tady vidívám srnčí a zase mě udělalo radost, že jde vidět teďka poslední době hodně zajíců. Jo, asi v tom hraje taky roli to, že jsme nedělali loni zvěř hon na drobnou skrz tady ten covid a tak dále, takže těch zajíčků je tady víc. A na to, že jsme lesní honitba, tak musím říct, že jich tady docela dost. Takže jim tady taky trošku podstrojuju nějaká kukuřice a tak dále. Takže se tady vyskytují ty zajíčci. No a dneska teda pěkně fučí, fouká tady jako blázen, pár z velkých suchých větví spadlo z buku, takže doufám, že tady na mě něco nespadne, protože zrovna na tomhle místě kdysi dávno stávala kazatelna, na kterou spadl dub, takže byla vedví, tak doufám, že tuhle tuto nepotká. A když tak aspoň, že teda nebudu tady. Uvidíme, snad ne. A dneska máme 10 stupňů, takže docela pohodička. I když teda fučí docela solidně. Což je vždycky učekané, zvlášť na ty prasata, dost nevýhoda. Protože já třeba, když čekám na čuníky, tak se orientuju hlavně podle toho sluchu. Hlavně u toho vábení a tak dále. A když vám fouká, že jo, šustí listí, tak neslyšíte tu správnou odezvu, tady černé zvěře na to vábení a dělá se to dost špatně. No, jednak vás ta zvěř nebo ta černá může překvapit, že je blíž, než si myslíte, a protože ji neslyšíte, a nebo oni ani nevíte, že prochází okolo, jo, nebo že se někde zvedla na to vábení. Takže to bude takový složitější, ale budu doufat, že dneska se teda trošičku to počasí ještě umoudří, že přestane foukat. No a nedávno jsem naťuknul takový téma, ne teda tady ve videích, ale víceméně v diskuzích na Facebooku a tak dále, a tam se dost řešilo lov lišek a jejich hájení. Samozřejmě, že legislativa to, nebo zákon to ošetřuje tím způsobem, že liška je lovná celoročně, ale spousta z nás, myslivců, nebo řekl bych jako docela dost, teď se snaží lišky nelovit, nebo jim dává takzvaně dobu hájení, a to po dobu, kdy vyvádí mláďata. No, snaží se tím zabránit samozřejmě tím, že když tu lišku uloví, tak aby ty mláďata v noře neumřeli hlady a podobně. To je samozřejmě ten jeden z nejčastějších argumentů té etiky lovu a vůbec myslivosti. Na druhou stranu já neříkám, že jsem úplně zastánce tady tohle způsobu nelovu lišky. Chápu, že jsou místa nebo honitby, kde ta liška je potřeba tu lišku tlumit celoročně, pokud chcete mít prostě drobnou zvěř. A víme sami, že prostě koroptev a spoustu dalších drobné se z přírody vytrácí, natož je dost problém udržet stavy zajíců
nebo bažantů v některých honitbách a ta liška se samozřejmě nemalou mírou na tom podepisuje. Jo. A jako tu drobnou ovlivňuje spousta faktorů, není to jenom o líšce, samozřejmě je to intenzivitě zemědělství a tak dále a to bychom tady o tom mohli asi debatovat strašně dlouho. Ale je to jeden z možností nebo jeden z faktorů, který ten myslivec dokáže ovlivnit. A myslím si, že právě v té době, kdy ta liška vychovává ty liščata, tak dělá největší škody. Samozřejmě ten lov té lišky se dá upravit tím, že počkáte, až liščata budou větší, dají se potom ulovit liščata. Ale zase na druhou stranu to nezazlívám nikomu, kdo loví lišky celoročně. Nemůže se vlastně tady ten způsob lovu paušalizovat jenom do nějakých lokalit, jo. Takže bych řekl, že toho, že lovíte lišky celoročně, z vás ještě nedělá špatného myslivce. Ostatně z historie lovu téhle šelmy víme, že si s tím v minulosti nikdo nějak moc hlavu nelámal. No já osobně za sebe můžu říct, že lovím lišky do konce března a lišáky celoročně, pokud se mě podaří obeznat zvěř natolik, abych věděl, že to lišák je, což teda dneska v době termovizí není zas takový problém. Já teda termovize nepoužívám nebo noční vidění, mám teda jenom monokulár noční, kterým si zvěř obeznám a potom lovím, takže se to dá. Stejně tak, jak poznáte, jestli střílíte na bachyňku nebo na kňourka u té černé zvěře, ale u té lišky je to problém a tady mi zrovna probíhá srnčí. A nevím proč, co se tam dole děje. A typoval bych to na nějaký turisty nebo nějakého pejska, který se tam venčí. No snad ne. Takže to je jeden z důvodů, teda, co jsem dneska chtěl tak načnout. A samozřejmě mě do pod video můžete napsat do komentářů, jak jste na tom vy, jak vy hodnotíte, nebo jak se k tomu stavíte k lovu lišky celoročně, nebo taky hájíte lišku po dobu výchovy mláďat. Na druhou stranu se říkám, jasně, určitě ta etika tam určitě tam má být a nějaká ochrana zvěře z pohledu myslivce by tam měla být vždycky, ale na druhou stranu podívejte, když se na to člověk zamyslí, tak zase nemůžeme to brát tak jednotvárně, ono spousta věcí myslivci dělají nebo musí dělat, které je laické veřejnosti docela proti srsti, nebo to nechápou. A tohle to taky patří k tomu, samozřejmě ten lov obecně. A když si vemete, jak je to tady třeba s Psíkem Mývalovitým, který se tady úspěšně adaptoval, který k nám tady došel, tak jak to chcete dělat jako nepůvodní zvěř. Jo? Je to další šelma, která tu přibyla. A pokud se na to budeme dívat tímhle způsobem, tak ho asi taky budeme teda potom chránit, když bude vyvádět mláďata. Přitom všichni bijí na poplach. Já se divím, že už se dávno nezavedlo něco, aby byl lov téhle šelmičky adaptabilní lov celoročně jako povolen. A bez nějakých skrupulí samozřejmě se to dá, jednak myslivecká stráž nebo na výjimku, to je samozřejmě ten lov povolený. No ale mělo by to být prostě celorepublikově, protože ta šelmička tady má navrch. Hlavně na Moravě, nevím jak v ostatních krajích, ale jako pro většinu honíte v okolí, už je to naprosto běžná šelma. Já právě tady vždycky koukám trošičku bokem, protože tady vidím 5 nebo 6 kusů srnčího. A nevím z jakého důvodu to srnčí jde pryč, ale zkusím vám je přiblížit a byste se podívali, na co tam se koukám. Jo? A nevím, jestli je tam chytnu do té optiky. Jo, už ji asi vidíte taky. Tady můžete krásně vidět, že ta srnčí zvěř už přebarvuje, že už ztrácí tu zimní srst. Tady ti vidíte takového si mladějného špičáka, který teda jako vypadá hrozně. Když ta zvěř se zbavuje té zimní srsti, tak nevypadá moc vhledně. Ale za chvilku bude mít zase ten krásný červený kabát. No, takže to jsou takový momentky z lesa, který tady člověk vnímá.
ale těch kusů toho srnčího bylo mnohem víc a nevím, kam se poděli, jestli šli nějakým jiným směrem. Možný to je. Teď už se mi asi nepodaří moc tu kameru dát tak, abyste na mě zase viděli. Nechci s tím tady dělat nějaký velký harakiri, ale aspoň tak ve zkratce tady vidíte, jak to funguje. Já se omlouvám tady za ten způsob. Tak, tady super kamery, ale chtěl jsem vám prostě ukázat, na co se koukám. A druhá poslední věc, abych nezapomněl, to je tady úplně jinýho typu, jinýho směru je. Nevím, jestli někdo z vás si bere do lesa termosku, spousta lidí z vás to dělá nebo má. A mě už jsem trošku naštvaný, protože jsem si pořídil termosku, které si beru čaj nebo kafe. A ta termoska prostě po třech, po čtyřech použitých je to nerezová termoska. Tady tohohle způsobu. A nevím, z jakého důvodu prostě přestává mít účinek té termosky. Jo? Pro ten čaj je po několika hodinách úplně studený. A mě to docela štve. Jo? Pak jsem si koupil novou termosku a zase to stejný. Já vůbec nevím, jakým principu pracují ty nerezové termosky. Samozřejmě jako chápu, že tam je nějaká mezera, která tlumí ty tepelní ztráty, ale u té nerezové termosky vůbec nechápu, tak proč mě to takhle udělalo. A při tomto těsnění a to všechno je v pořádku, takže pokud používáte někdo termosku, dejte mě tip, dejte mě do odkazu, pod video mě napište, kde nějakou dobrou, kvalitní termosku, aspoň na litra půl seženu, která tak bude fungovat, protože už s tím ztrácím nervy. Takže to je asi dneska všechno z toho dnešního videa, už tam vidím těch kusů vylízá víc, takže aspoň bude na co se dívat, možná udělám nějaký fotky. A poslední věc samozřejmě, když už byla řeč o těch liškách, tak samozřejmě dneska mám zase triko z e-shopu Bad Badger, takže odkaz na prodejnu, která dělá tyhle pěkný trika, o kterých jsem se bavil třeba ani minule, tak najdete zase pod videem, můžete se mrknout. Takže při dalším videu zase ahoj, mějte se, užívejte, choďte do lesa, pište, jaký máte názor na lov celoročně nebo hájení lišky v určitým období. Mě by to samotného prostě zajímalo, jaký ten názor převažuje a jak se třeba na to díváte vy. Takže lov u lesu zdar a naschle u dalšího videa.